ale co vlastně mou největší část mé kariéry mě provázel Petr Korda, vlastně v roli tenisového trenéra, Marek Šetíček v roli kondičního a vlastně můj bratránek v roli manažera, protože vlastně můj tým, s kterým jsem trávil 16 let, 17 let, tomu dneska ve sportu nevidíte, že by někdo takhle držel dlouho, pohromadě. No a co on vám říká třeba, jako seš uspěchanej, nebo co vám říká? Já to tak občas se snažil poslouchat, ale člověk z toho nemá moc představu. Co, jako při zápase, no tak při zápase třeba. Tak při zápase. Ten nervózní třeba jde o důležitý balón. Tak on na vás něco křikne, on nesmí, že ho zlobit. No, on nesmí, to samozřejmě. A teď vy to prohrajete, dejme tomu. Vrátíte se, sedne. A co on říká? Já to prohrál ten game, teď si sednu a on říká co třeba? Ten trenér? No. Tak já jsem na lavičce, sedím takhle a to on na mě ani ne, to by musel hodně řvát, aby mi něco řekl. Ale myslíte, když sedí vedle mě, třeba přidej mi skapu? No, nebo, no tak. No. Že to je jediná možnost, kdy tam ten trenér sedí. No jinak je vzadu, že jo? A to no, vám ukazuje. V hledišti. No. Ne, ukazuje. Ne. Jenom to ukazuje, ale ono je to zakázaný, nebo no. Co. No. A tak oni to dělají tak, aby to nikdo neviděl. A nebo dělá, že se drbe divně. A se dělá proto, aby... Že se takhle poškrábe. To znamená, nehraj tolik voleje, no. Ale to abych si to ani nepamatoval v tom zápalu boje, co který znak znamená. No ne, ale no a druhá věc je stejně, tak on mě poradí, buď přesnější třeba, nebo co. Tak jako... To ne, tak je samozřejmě, pobavíme se před zápasem o taktice, jo. Na toho soupeře a pak už je to spíš jenom o, vlastně o podpoře, o hecování. A... O hecování. Jo, že by to nešlo. To nejde napojit úplně všude. Aha, no tak to je dobrá. Jenom tam, kde to má doopravdy ekonomický význam. Aha, to je dobrá aktivita. A co máte ještě? A věnuju se ještě palivovému aditivu. Čemu? Palivovému aditivu. Palivovému aditivu. Mm-hmm. To je to, co se dává do nafty nebo do nafty vlastně nebo zbytečně, protože oni říkají, že už to tam je. Říkají, ale... Je toho málo. Ne, to ne, ale musím říct, že to vymysleli pánové tady v České republice a... Zase, než jsem se tomu začal jakoby věnovat, tak jsem to nechal odzkoušet všude možně a vykazuje to skvělý výsledky. Má taky to šetří? Taky to šetří. A vy jste nějaký šetřivý? Jako. Já se snažím šetřit ostatním. Ne, ale čili díky tomu aditivu to má menší spotřebu? Má to menší spotřebu a ba co víc, v dnešní době je obrovský téma samozřejmě emise. Jo, že to sníží emise? Sníží to emise, protože emise můžete snížit vlastně jenom tím, že snížíte spotřebu paliva. Tak to je dobrý to tam narvat před měřením, ne? Ne, tak ono vlastně to aditivum ten motor vyčistí, aha, čímž pádem... Je tam pak míň těch splodin stejně, jo? Přesně tak. Karbonové částice, prachové částice, všechno to spálí v tom motoru a nic už nejde do vzduší. Žena třeba taky... Ale taková příležitost se jen tak nenaskytne. Ale nejdůležitější je, že jste šťastný dneska. Že? No a vy jste vlastně, jak se říká, u tenistů a sportovců v důchodu sportovním. Čili máte tyhle aktivity o sportu, uvažujete, jako myslím, tenis? Tak samozřejmě, že tenis stále sleduju, vždycky v něm budu nějak figurovat. Nějak figurovat, budu v něm aktivní. Teďka jsem se stal členem Národní rady pro sport, vlastně nově vzniklý, takže tam budu mít nějaký poradní hlas, takže samozřejmě v tom sportu zůstanu stále aktivní. No dobře, ale tak Lake Malawi, já chápu i to, že jste to proto nazvala, že by byla taková pracovní verze názvu té kapely pro použití v Česku, že by to bylo Lake Malawi, ale v Česku ji říkáme taky, já nevím, houpačka, nebo já nevím co. No můj táta říkal, proč se jmenujeme třeba Fjellstatterzee. Fjellstatterzee, jo. No dobře, ale tak je to jezero, já to chápu. Měli bychom říct, že vy jste zpíval na Eurovizi nebo kapela. Prosím vás, to je strašně zajímavý, protože já vám musím říct upřímně, já tou Eurovizí trošku pohrdám. Jo. Pořád ještě. No. A to bylo za komunismu, tak to jsme jako koukali, že ještě někde mají jako jiný oblečení než my a tak, ale... Dneska si říkám, to je taková staroba EU, co? A pak jsem zjistil, že to se možná pletu, že ono to má daleko větší zájem, než jsem si myslel já, protože já myslel, že to je pro starý lidi, co rádi vzpomínají, jak byla soutěž Eurovize, ale ono to tak asi není. Vy jste nejdřív musel u nás na to projít tou kvalifikací, nebo co? Jako jak se to dělá?
No, já se musím přiznat, já jsem tím taky hodně jako trochu pohrdal. No, vlastně ne trochu, ale hodně. Hodně. A říkal jsem si, že to je spíš taková estráda. No, kde, no, takový stará móda trošku. Kde lidem jde víc o ty kostýmy a tak, ale pak nás to všechny překvapilo spíš pozitivně. Jo. No tak bude, vlastně, když jste se tam propracovali, tak... A vlastně, že dokázali ocenit jednak tu naši hudbu a jednak... No, ale jak jste se tam kvalifikoval? No, tam se člověk kvalifikuje tak, že se v Česku přihlásí normálně do Eurovize, kde hlasují potom z poloviny čeští fanoušci a z poloviny zahraniční komise. Aha. To znamená lidi, kteří třeba se Eurovize účastnili v minulosti, ty hlasy se tak hezky jako sečtou a třeba vyhrajeme my, nebo třeba někdo jiný. No, nebo někdo. A Barbora, prosím vás, no, a vy jste se tam teda dostali, vy prý jste byli 11. nebo kolikátý, což je prý zatím nejlepší český umístění. Prej. Rád bych jako řekl, že ano, ale musím se přiznat, že Mikolas Josef nás trumfnul. Jo? Byl šestý nebo sedmý. Takže. Nebyl šestý nebo sedmý. Pro nás je zásadní, že jsme dali to finále. Já si doteď pamatuju jakoby ten emocionální moment, když jsme si malem vyrazili zuby všichni na té sedačce, že jsme jakoby dali to finále. Protože tam pozor, jsme všichni najednou... Pozor, on měl nedávno zraněný loket. Jako. Ne, jako pro nás bylo fakt cílem být ve finále, protože tam vás vidí těch 200 milionů lidí a tam je to prostě to, že už si vás třeba někdo všimne, ať už to je nějaký zahraniční manažer. Jo, no, tak to Česku je... moc nefotím. No a vůbec o to nejde ani, tak tady, jako, kam byste taky fotila v Česku, že jo, pořád. No. Tady máme 6 časáků a hledě k tomu, když vyjdete v jednom, on to přetiskne i druhej potom. A nebo tam dají starý fotky a řeknou, takhle holka vyrůstala a tak. Ale to je nápor na ten vztah, že vy jste pořád pryč a Albert taky asi dost cestuje, ne? No, cestujeme hodně. Doma ale vy asi nic? Tak ono záleží. Albert zase hodně cestuje po Česku. Po Česku, no po to Česku. Je pravda. A já zase do toho no, ale vy jste jako pořádníček založení? No, jako ve směs, jo, no, jako v kapele taky ten řád se snaží držet. No. Čili vy, když chcete udělat hezký přivítání pro Barboru, tak vyluxujete? Tak jsem právě povysával a říkal jsem si, tak teď to bude super, teď jako přijedu domů, ale my jsme měli zrovna koncert, takže jsem ze zvukové zkoušky jel domů asi na 20 minut, tak za těch 20 minut jsme se tak jako stihli akorát pohádat. Ne, jo? Tak to nevím. No já jsem byla ráda, protože já jsem si objednala jídlo a Albert přijel nenajezený, takže vlastně z mojí porce jídla mi půlku snědl, takže možná. Jo, možná že vás to trošku. No tak v tom bychom si rozuměli, pokud jde o jídlo, ale ne, a mě zaujalo to, že jste pořádný, protože to bývá problém mnoha mužů, že nejsou pořádný, že? Pořádný muž je přece jenom vzácnost. A vy třeba máte prádlo srovnaný ve skřínce jako? Jakože si to sám srovnáte? Víte, my ten byt máme... No ne, máme... jak kdy, tak máte tam bordel nebo uklizeno? Nemám. My ten byt máme dost malej, takže aby se to tam vešlo, tak to člověk musí zarovnat fakt do kostky a vtlačit. To není pravda, silou se to dá narvat do kouta, hele. Nehledě k tomu, pokud to umíte, tak umíte žít, jako by to tam nebylo. Prostě se tím směrem nedívám vůbec. Kdykoliv se tam po nějak mě to deprimuje, takže... Dívám se tam, kde nic takového není a ten kout mezi tím žije svým životem a pak zavolám někoho na pomoc. Ale takových mužů pár je, já mám ve svém okolí taky jednoho takového. Ten dokonce relaxuje, když vysává. Tak to mám já, no. To máte vy, jo. A to je nějaká rozšířenější porucha, kouká. Že muži vysávají a nějak je to uklidňuje. To je teda ale katastrofa. A to vám nevadí ten hluk a ten prach a tohle všechno? Já teda trochu přemýšlím o tom, v kolik to dělám. Jestli třeba sousedí, my jsme zjistili, že je dobrý jako si uvědomit, že kolem vás taky někdo bydlí. No. Takže to nedělám třeba o půlnoci. Jo, vy byste si chtěl zaluxovat o půlnoc? Jo, tak, když... tak vy to máte v horším stádiu, než jsem si... Na vás to v noci vlítne a potřeboval byste luxovat? Opravdu? No, to jsem ještě nezažila, to nevím. To vy to máte jenom, když je Barbora pryč? Takže je to taková forma tesknění vlastně? Kde jsi, Barborko?
Ne, to je zvláštní. A ještě máte něco kromě toho vysávání, jak říkáte? A cítíte to z toho nádobí, čili i z malého talířku třeba vám dají dortík, vy to a mrtvola. Jako i z malého nádobí. A z čas, příboru čas od taky? Času, no, čas od času. Z příboru taky? To nevím. To jste neskusil? A jinde než z nádobí to necítíte? Z myčky, jako přímo. No, no ale jinde třeba, že z nějakého... Třeba počkejte, čuchněte k tomuhle, jestli neucítíte mrtvolu. Tyjo. Takový polomrtvej jenom, ne? Jak dlouho očichá? Pohodě. Tohle pohodě, to prošlo. Aha. Ne, mě napadlo, jestli to není ještě něco jiného, že to nemusí být spojený jenom s nádobím, ale i s nějakým, nebo v autě? V autě? V autě ne. Já jsem teda slyšel, že Marta Jandová, teď jsem ji potkal v televizi, jednou převážela mrtvého ježka z Francie do Prahy a v Mnichově na to přišli. Takže, jo. Takže to bylo cítit. Ale tenhle ten... Jakoby tuhle tu zálibu já nemám. Nemáte. Takhle, ponožky, smrdějí vám ponožky? Ponožky? Ne vaše, jako puch z ponožek, cítíte? No smrděj, nesmrděj, já ani nemám. Takže... Nevím, ne, vím, že vy ne, ale... No tak budete, nebudete nosit něco takového, ale... Cizí ponožky, jestli vás to trápí. Nechte toho zatím. Zatím, Radku, počkejte. Jako většinou moje ne, musím... Ne vaše, já myslím, jestli jste někdy cítil někoho ponožky, jako znám. Kdyby... Znám pár lidí, u kterých... A taky, je to jako mrtvola? Ne, spíš jak takový ten plesnivý sýr, bych to řekl. Spíš jako plesnivý sýr. Ono je tam to prokletí zvláštní, že když budete dělat úplně to samý, co Barbora, úplně stejně jako Barbora, tak od vás jako od muže... To nebude mít ten půvab. Naopak, může to dokonce vypadat, že jste nemocný. Protože on, ten chlap, musí dělat jiný pohyby nějak jinak. Ale já s tím mám problémy a nic tak nesnáším, málo tak nesnáším jako focení. Ale vždycky to taky obdivuju, jak ty holky, dámy, slečny se do toho tak schutí vrhají a začnou dělat takový i divný věci. Jako. Ale já si na vás pamatuju na fotky s Karolínou Kurkovou, které no, jsme tak... dělali společně, že ano. Já jsem se tam nějak mihnul, viděl jsem začátek vašeho focení, myslím, a to jste si užíval. No takhle, já jsem si... Ale tam to bylo jinak, já jsem si s Karolínou užíval a oni nás přitom fotili, to jako... To mě nevadí a na to jsem se i těšil. No. No ale druhá pravda je, že na druhou stranu vás to musí hrozně rozdělovat, speciálně to focení, to je pořád někde v zahraničí, že jo? No, většinou. A dokonce, já nevím, jak jste na to přišel, že takhle páchne jako mrtvola. To já taky nevím, to já taky nevím. Taky ne? Taky nevím, no. A je to strašná, teďko já dokonce se bojím, že to budu mít chvíli kvůli vám taky. Protože se mi to vybaví, až vyndám. Já bych to schválně jako... Počkejte, já vám naleju. Tady to je v pohodě. To je úplně v pohodě. Vy jste čuchal k té sklenici. No. A ještě v jiných domácnostech cítíte mrtvolu takhle? Stane se mi to. Opravdu? Stane se mi to, že normálně třeba náš basák v Brně, že jo, bydlí v Brně, tak udělají nějaké jídlo, teď se to naservíruje a já říkám, tyjo čověče, zase ta mrtvola. A plesnivý sýr jíte? Jo. Ten vám nedělá problém, pokud není na nádobí zmyčky teda. Tak nějak. A když si umejete něco jenom ve dřezu, tak to nesmrdí. To je to jako lepší, no. Jo. A já jsem právě, no tak teď už se o tom bavíme možná trošku moc dlouho, ale... No tak ona je to unikátní věc, protože hned odsud jdeme na kliniku. No to je docela podstatný důvod. No ne, ale tak vy jste teďko v podstatě se stal takovým řádným hercem, že jo? Hezky řečeno. No, hrajete v muzikálech, v trháku, pak hrajete ještě Děti ráje. Pokud nehoří, tak hraju. No, a ještě v něčem? V Dětech ráje to jste říkal, v trhák jste taky říkal, v nějakých činoherních představeních. Jo.
No. A z muzikálu ještě Kvítek Mandragory třeba. Kvítek Mandragory, teďko máte tadyhle tu postavu místo činnosti, ale už i předtím a potom něco. A do toho děláte zase na očku v televizi, ne? Představte si, ano. No. Volali mi, jestli bych nemoderoval u nich hudební pořad. A já jsem říkal, víte, že voláte do domova důchodců. A oni říkali, to nevadí, tak se prostě stavte na kamerovky, tak jsem přišel a ono to klaplo. Ta by nebyla, hele, to s partnerkama bejvá, tam hrozně záleží na okamžitý náladě. Já jsem se sám setkal, že třeba Ivanka jednou o mě nemluvila úplně dobře. Ne. Byl to odraz nějaký její hluboký krize a někde jí zastihli nepřipravenou a to musíte brát z té ženy, něco vyhřezne takhle a to, ale tak to bych se neptal. Ano, když mě z jedný vyhoděj, tak mám ještě tu druhou. No ale tak patří to i k tomu hereckému rejstříku, nebo k tomu, že když můžete hrát muzikálovým divadle, tak moderování zvládnete. Taky by se v muzice docela vyznáte, nebo vyznal jste se dobře? Dřív ano, už mi trošku ujíždí vlak. Ale k Malavy třeba znám samozřejmě a mám rád moc. Jsou tak starý, jo? A nemáte pocit, když on takhle zpívá, že to jako... Že jako i trošku mrtvolný, no, ale to se rozjede časem. Já úplně, když zpívá, jsem si říkal, jako kdyby někdo umřel najednou. Nebo... Tak s takovým, ale... nosem, s takovým nosem to se radost já cítí. Já to cítím daleko. Ale nechci mu to říkat, jako, no, protože kluka by to mohlo zlomit, ale... Co, že cítíte víc, jo? No, že když zpívá, že to má takový šmak, jako... No. A nestalo se mi to nikdy, to je první kapela, kterou jsem cítil. A to, když točíte desku, tak to zvukazy... To zvukaři a producenti říkají, hele, to je super, to má takový dobrý čuch, to má. Dobrý čuch, no, no, no. A nebo se říká, že máte čuch na lidi, čuch na muziku, čuch na holky. To jste měl vy? Jak kdy? No, docela dobrý, ne. Teďko, byste začali jezdit s tím trhákem, to jste hrál jenom v Praze, ne? Ano, on se původně hrál v divadle Broadway. A letos jsme se vydali na jako turné, že budeme jezdit po velkých městech, takže první na řadě je Ostrava. No a hned hořelo. Myslíte, že to může mít nějakou souvislost? Že by vás tady nechtěli? Nebo ne. Že dokonce osobní? Selezáčku. Ono si tam dost lidí myslí, že jsem to udělal já, protože jinak bych nestihl tohle natáčení. Má to logiku, uznejte, logiku to má, motiv je to přijatelný, o to víc nás těší, že jste přišel. Alberte, já tady pořád cítím, necítíte něco? Cítím různé věci. No. Co? No něco cítím. Taky, že jo? Taky. Ale od té doby, co jsme o tom mluvili, tak já začínám mít pocit. A odkud to táhne? Co? Já myslím, že zezadu. Zezadu? No to vždycky táhne zezadu, to je jasné. Tak my tady decentně o mrtvejch, aby o prdeli. Urovnat. No. Že nebudu brát ani tu stranu, ani ano. Tu stranu. Jo? A tak jsem. A to jste udělal? Jsem přestěhoval do... No a teď mě řekněte, jako nemusíte ani se držet týhletý situace, ale když přijdete mezi dvě konfliktní strany, ano. Tak jak to urovnávat? Já jsem si říkal, jestli na to nemáte nějakou indickou tradiční metodu, jak si od Gandhiho nebo od někoho, tak si... Rozumíte, že je to něco, co použijete v rámci tradic vaší země, nebo země, z který jste přišel? Já jdu plno emocí, že jo? No, samozřejmě, no. Plno emocí jdu, venku je hodně emocí, ale zkusím sobě je ovládat, aby byl takový jako tabla rasa, aby čistá deska byla. Čistá deska, no ale tak vy tam přijdete, tam se hádají dvě skupiny. Vy přijdete, čistá deska. Ano. No a teď jako, jak se to projeví? To
nechat, to by všichni popsali? Aby vám to popsali. Ano. Oni vám to všichni říkají. Ano. A vy to teda posloucháte hlavně? Já to beru s respektem, já každou stranu beru s respektem. Respektem? Vyslechnete si je? Ano, já nesoudím, já nesmím soudit. Ano. Dneska snažím nesoudit. Nesoudit? No to vás cítí, protože to tady dělá hodně lidí, že se pořád soudějí, teda jak si navzájem. Soudí, předsoudky. Předsoudky, ano. Předsoudky a čili vy se snažíte nesoudit, vyslechnout a pak jim třeba doporučíte něco? Pak často zajímavé je, že lidi sami mají návrh, jak to udělat. Čili oni se do vás jako vyzvrátějí tak trošku a pak jsou klidnější? Nikdy jo, nikdy no. Ta katarze, nikdy jako hromosvod to pomůže. A nikdy to pomůže, aby lidi cítili bezpečně, lidi necítili, že tam je nějaký klidný prvek. A to má hodně vliv, aby ty lidi se jako... Ano, uklidnili. Třeba na Lištiny, že jsem bydlel, no. Tam byly 28 romských rodin, které byly vnuceny bydlet v unijmo buňkách, tam ani nechtěli, protože ztratili byty v Hrušově. Ani nechtěli být a kolem místní Romových nechtěli ty uprchlíci, i majorita nechtěla jich. Takhle jiný Romové nechtěli tyhle Romy. Ani brali jich, jakoby přichozí. Jo, že jsou cizí přichozí. Cizí, ano. Jo. A pro mě všichni lidi jsou... A tak co jste tam ale dělal? Vy jste jim říkal... Ne, neříkám nic, nesmím nic. Já nejsem všověd, já nejsem nějaký, jak se říká, světlonosič. Jdu tam, jsem říkal, já jsem přišel mezi lidma a říkali, ty jsi byl taky zaplaven? No. Já jsem říkal, nebyl zaplaven. A co tady děláš? Já jsem říkal, já jsem přišel pomoci. A tak to stačilo v tomto momentě. A hned ty lidi, ty děti se přitahovaly ke mně. Jo, protože vy jste nebyl ten, co měl stejný potřeby jako oni, vy jste nebyl ten zaplavený, ano, tak jste pro ně měl jako důvěru. Ne, důvěru musí člověk získat, no. Že jo, potom člověk musí být užitečný. A já jsem snažil uklidnit ty lidi s tím, že tam byl nepořádek a nikdo nechtěl uklízet záchody společně. A to mě taky trapilo, protože bydlím s nima. No. A každý říkal, že to já jsem to neudělal, to nikdo jiný. Ano. A ten druhý taky říkal, my jsme neudělali ty druzy. To znamená, nikdo nic neudělal, ale bylo nikdo to nic neudělal, ale bylo to tam. Ale bylo to nesnesitelné v letě. A já jsem, tak byste mluvili mrtvoli a tak dále, tam byl taky jiný druh pachu, tam bylo ano. Plno. Tam by si rád zaspíval možná. A to byl šílené a zajímavý je, nikdo nechtěl to uklidit. Nikdy stačí malinký katalyzátor, aby se to pohnulo. Aby se pohnulo. Tak jsem začal, jeden farář z Olomouci, můj kamarád, otec Vytásek, on původně pochází z Ostravy, on v kostele udělal sbírku, 6 500 korun, sbíral v neděli ano. A přispěl mě, aby jsem koupil sávo, jár a potom ještěci a různé takové rukavice. A tak jsem začal uklízet a zajímavý je, jeden mladý Rom se připojil ke mně a všechny děti. Aha. A všechny děti brali kuchyn na společný koupelně a já jsem vzal záchod s tím mladým Romem. A najednou, když to byla vonavé všude a lidi začali říct si, že dobře, uděláme jinak zítra. Zapojili další den. Další a potom jo, během několik týdnů byl řád, o tom mluvil Albert, musí být všude řád. Čili vy jste to ale začal a tím, že jste to jako nastartoval, tak oni se postupně přidali. No ale já jsem o vás taky čet v novinách, o vás pak psali jako o takovým specialistovi vlastně na urovnávání těch problémů. Nejsem žádný specialist. No ne, ale tak jsem čet, no tak a dobře, a on to tady nikdo jiný moc nedělal asi, ne? Asi, to je ten problém, no. Že... Tady my jsme žili v takovém centralizovaném totalitním státě, když stát to všechno dělal. To občanská společnost je fakt, aspoň v 90. byla hodně slabá. Slabá, no. Slabá. A co jsem dělal je normální, to je běžný. To by měl dělat, když je záplava, by měli jít studenti, faráři, herci, normální lidi do terénu, mezi lidma. Jo? A ten krok ještě není tak, to se teprve... Buduje se. No a teď mě řekněte jednu věc, nad tou přemýšlím, já nemám tam řešení, to s tím bydlením teďko. Oni bydlejí v těch barácích, ty patří často, jsem koukal dokonce politikům někdy, ty baráky.
Oni tam bydlejí v hrozných bytech, za ty oni jim dají vysokou činži, protože ty Romové jim dají, co mají, a zbytek doplácí stát. Že jo? Čili oni vydělávají na tom, že jim ten stát to musí doplácet. Že jo? A přitom tady mají nějaký baráky, tady má nějaký sociální demokrat a nějaký z tý SPD, ty mají činžáky tady dokonce. No tak jaký je teda na to řešení podle vás? Podle mě... Oni furt říkají, že vláda to bude řešit a jestli někdo přijede, že to bude řešit. Ryba, jak se říká Češi, moudrý, ryba smrdí z hora. Od hlavy mi říkám. Z hlavy. Jo, z hlavy. Ona nahoře má hřbet, jako ono. Tak dobře, tak. máme problém, že dva ministerstva delší dobu nedokážou spolupracovat. Dvě ministerstva. To bude práce a sociálních věcí. A místní rozvoj. A ta impotenci tohoto dvou ministerstva se projevuje jako nenávist vůči těch lidí. Teď chtějí zpřísnit dávky, kdo nepůjde. Jo, když děti nebudou chodit do školy, takže jim nedají. Ale místo toho potřebujeme zákon o sociálním bydlení. A to stojí, proč dvakrát vláda programovém prohlášení říkala, že bude zákon o sociálním bydlení. To už je 8 let. A když bude zákon o sociálním bydlení, tak on bude stanovovat podle vás co? My máme velký problém, že hodně chudých a mladých lidí nemají kde bydlet. Ano. A nájmy jsou nedostupné, nedosažitelné. Ano. A ten stav využívá tyto spekulanty. Dobře, ale jak se to dá vyřešit, ten stav? No, podle mě musí být první zákon a potom na základě zákona musí být určitý povinnosti obcí. Obcí obstarat sociální bydlení. No a to většinou stavějí obce nebo vykoupějí něco, obce? Obcí většina nechtějí starat o svých občanů, to je ten problém. Já vím, tak budeme mít zákon, ale když ty obce se nebudou chtít o to starat, tak... No, bohužel, tak je kultu... Já myslím, že my musíme zavést určitý normy. Normy. Je zákon je norma. Ano. Jo, ale z druhé strany, ne všechny obcí jsou proti tomu zákonu. Ano. My jsme dělali v prosinci takové setkání v Ostravě, pozvali ředitele Státního fondu rozvoje bydlení a Ostravskou univerzitu spolu s vzájemným soužití jsme dělali. A přišli 6 starostové a mají zájem o sociálním bydlení. Jo, to znamená, je to taky není pravda, že jak říkají, že starostové jsou proti. To není, to je nehomogenní skupina. Jsou různý obci, které chtějí, aby byly sociální bydlení. Ale vy jste členem toho poradního sboru vlády, nebo? Nejsem. Ne? Nejsem. A proč ne? Nejsem. A proč vás tam nevezmou? Já jsem byl dávno v Radě vlády pro lidská práva. Jste byl. Já jsem byl členem. Ale ty, tohle na to mají nějaký poradní orgán, ne? Nevím, já chci být nezávislý, chci být vždycky jako ta tabla rasa. Já můžu popíchat a teď dubnu chci dělat v Ostravě takové setkání starostů a paní ministrině jsem pozval, aby oni tady, já dokážu nesvarný strany dostat dohromady. Ale a dokázal bys také z nesvářený strany dělat třeba i pro soukromí lidi, jako pro manžele nebo tak? No, a to naše organizace vzájemné soužití dělá právě asistovaný kontakty. Asistovaný, takhle, a vy to máte doma dobrý? Doma mám dobrý. Jo? Relativně, chvála Bohu. Tady. Pani je tady, jo? Je tady, jo? Smívá. No ne, tak... Jak jste to říkal, že to je asistovaný kontakt? Když rodiče se hádají a to dítě trpí. Jsou konflikty. A u nás soudy posílají ty lidi k nám, aby oni se přidali dítě. Nebo jo, abyste nějaký, srovnali ten rozpor, ten vztah. Třeba nikdy se stane jak s panem Štěpánkem, že vy jste dali, ne, pardon, s váma je. A co se stane někdy s panem Štěpánkem? Ne, já jsem myslel, že dají dohromady potom. No. Jak dají dohromady? A ty, manžela, manželka. Jo, takhle, jako se dal on dohromady. Jo. On je taky vytřeštěnej teď z toho. Ne, on to u nich dělá sám, tohle toho mediátora. On svolá tu schůzku a smíří se sám se sebou a tím to začne.
Ale mohl byste ho vzít jako kolegu? Do práce. No, to je pravda, Bořek by tam mohl vyprávět o svých zkušenostech, jako jak není dobrý hodně pít třeba, nebo něco takového. Tady bychom se stavili, no a ten by si vzal pachovou sekci samozřejmě. Ale... No dobře. Jazyk, já jsem uměl ruský jazyk, znamená to asi pomohlo mi, i když to plete, že české a ruské slova jsou někdy úplně... A jak dlouho jste byl v tom Rusku? Od 83. roku do 90. Sedm let studoval? 7 let. Tak to jste poznal Rusko důkladně. Jo. No, jo. Jak se vám tam líbilo? Různé. Různé. Celkově. Já miluji ruskou přírodu a lidi. Hodně mám rád, dodneska mám rád ruské lidi. A počkejte, jestli tam byl 83, to tam začaly ty umírání, ne? Jaký umírání? No Andropov a tohle. No přesně tak. Jste chytil tu velkou sérii. Přesně tak. To jsem měl štěstí. To jsem měl štěstí, no. To bylo velký kropení tenkrát, no. My jsme tady měli Mejdan každý rok, protože... Oni šli jak za sebou, když jdou, no. Ano, Černěnko, Andropov a přišel pak... Gorbačov, no. To bylo štěstí pro celou Evropu, myslím. No to bylo štěstí, opravdu. No, to bylo štěstí. Ale oni to právě ani nestíhali, protože my jsme sotva dokruchlili, tak padnul další. No tak to jste tam zažil zajímavý období. No a teďko vy tady vedete tohle ten... Vzájemné soužití, ale to vy řídíte a máte tam ještě další pracovníky, ne? To jsou 65 lidí. 65 lidí tam máte. Vzdělávací projekty. Teď otvíráme předškolní klubik. Aha. Brouček. Máme od malých dětí až z poradenství. A, no já vím. A vy teda učíte i ve škole ještě? Už ne. A vy jste přišel a učil jste fyziku? A to jste hned, když jste přišel, učil fyziku? Já jsem 3 měsíce byl dokonce v technických službách v Jeseníku. A házel v technických službách Jeseníku jste pracoval? Jeseníku, protože nebyla práce. Původně ta dohoda byla, že budu pracovat v katedře experimentální fyziky v Olomoucké univerzitě. Aha. Tak to byla dohoda. To bylo dohoda. Ale jsem odjel do Indie po svatbě a vrátil se pozdě, už ta práce nebyla. No a proč jste se vrátil pozdě, ale? No, protože předtím 5 let nebyl v Indii. Vy jste předtím nebyl 5 let. Vrátil jste se pozdě, o tom místo vědecký jste přišel, tak jste pracoval v technických službách Jeseníku. Lázně Jeseníku, jsem házel každý brzo ráno sníh, aby nikdo nespadl tam. To byl úžasný zážitek. A potom v lednu... Tak je to hezký zážitek, ale třeba 2-3 dny, jako no, pak když jako... 3 měsíce. 3 měsíce? Místo vědecký práce, to určitě na mozek výborný, jako se zregeneruje, ne? A potom jsem měl to štěstí, že Olomouci založili bilingvální gymnázium. To byl po pádu komunismu. Jo, bilingvální, jakože bylo česko anglický. Dvojezečný. Tam založili česko-francouzský, česko-anglický, protože tehdy byla představa po spádu zdí, byla představa, že naši děti musí co nejdřív dostat do Evropy. Ano. Jo, dneska Albert má krásnou výslovnost, že vy mládež cestujete. Tehdy to nebylo. Tehdy to nemohlo být. A česká vláda a britská, Československa, to byla federace. Ano. A britská vláda dohodli, že otevřou 2 školy. Aha. A jednu v Olomouci a druhá v Sučánech u Martina na Slovensku. Aha. A měli jsme tvořit osnovy, které sládí dohromady tradiční ta české, a ten rakousko-uherský styl a ten britský. Jo. A tak to bylo zadání. A to bylo na tom jste pracoval? Ano. Ale vy jste neuměl česky, když jste přišel, ne? To byl bilingualní, to znamená, jo, učil anglicky. No já vím, ale tak ze začátku to muselo být pro vás docela těžký, ne? Já jsem dlouho cestoval po světě, já umím komunikovat s lidmi. Vy jste ale jediný, kdo tady je z Indie. Jako v městě? Nebo no ve městě asi taky. Ne, v městě ne. Je tady nějaký někdo z Indie jo, ještě? Jo, tady ty Mitalovci, no už nejsou Mitalovci, ale ty ocelí provozuje. Jo, tyhle ty, no ty byl, jo, tenhle, ten, no, ten byl. No ten byl taky pěkný, s tím jste taky mohli udělat kontaktní setkání, ne? To moc ne. Co?
Ne, tak vy jste tady byli dva Indové. Jednomu patřili ocelárny a druhý vy. To je pravda. No ale já myslel, jestli jak si sem nepřivedete ještě nějaký lidi z Indie, aby vám pomáhali, nebo aby... Já myslím, že tady jsou velmi šikovné lidi. Ne, to jsou, ale on ten indický element je cenný, vzácný a může i prospěšný. A nevím. A já jsem rád, že Ostrava je takový, i pan primátor hlasí jako multikulturní město. Hmm. To je hodně důležité. Ano. Já bych jenom chtěl, aby ty Romové, kteří žijou tady, se cítili stejně oceněný a taky ta majorita přijela tu Romy. Ale to... A máte pocit, že se to nezlepšuje? Zlepšuje se. Hodně se zlepšuje. No to je vaše zásluha. Není moje zásluha. Ale je to i vaše zásluha. A v školství. No a to je i vaše zásluha. Naučte se přijímat ty pochvaly taky, to není možný tohle.